a přemýšlejte nad tím, že byste si rádi něco objednali a zároveň tak přispěli nějaké organizaci, tak rádi bychom vám ukázali, jak to můžete udělat. A stačí si otevřít váš prohlížeč a vlastně klasicky byste jeli, že byste najeli třeba na stránky, když si chcete objednat knížku, tak na knihy Dubrovský, ale můžete to udělat jinak, a to tím, že najedete na www.gift.cz, což je vlastně taková aplikace nebo stránka, kdy když si něco koupíte na e-shopu, tak prostřednictvím tady téhle aplikace tak můžete přispět vlastně z té částky, kterou zaplatíte. A je potřeba se nejdříve přihlásit, buď se přihlásíte, vytvoříte si účet, nebo přes Facebook, Google, a tady zadáte vlastně, přes co budete nakupovat a komu byste rádi přispěli. Zahájíte nákup a teďka jste přesměrováváni na stránku, tady vidíte i procento, jaké z nákupu přispějete. A teď už klasicky vlastně objednáváte přes vlastně nějaký e-shop, objednáte, zaplatíte, přijde vám vlastně váš balíček a zároveň vám pak přijde e-mail a potvrzení, kolik jste přispěli. Tady můžete vidět vlastně prostřednictvím jakých e-shopů, jakých obchodů se může přispívat. Jsou tam vlastně poměrně dost obchodů, jsou tam i velké obchody jako Lidl, drogerie, lékárna, knihy a podobně. To si můžete klidně projít. A pak je takový pomocník, abyste na to nemuseli stále myslet, tak si můžete tady přidat do vašeho prohlížeče pomocníka, který vám vždycky připomene, že když najdete na nějakou stránku e-shopovou, tak že prostřednictvím ní nebo tím nákupem můžete přispět. Takže si ho vlastně toho pomocníka nainstalujte do prohlížeče. Tady ještě spustíme test, jestli je všechno v pořádku. A teďka vlastně, když najedu na stránku, tady třeba na pilulku, tak se mě vlastně potom tady v rohu už zobrazí upozornění, že když nakoupím na téhle stránce, tak můžu vlastně přispět nějaké organizaci a část vlastně z toho nákupu půjde té organizaci. A tady to zase vidíte, že se tam zobrazí. Tak jo, to je vše. My vám děkujeme, že nám takhle pomáháte.